Sakala na výborném čtvrtém místě. A všimli jste si tam Pavla Ploce, který mu bude dávat znamení. Víte už o sporech mezi trenérem Luďkem Maturou a Jaroslavem Sakalou, ale v žádném případě by ty rozpory neměly mít vliv na dnešní výkon Jaroslava Sakaly. Moc se na dnešní závod těšil, byl doslova nahecován včera večer a nemluvil o ničem jiném než o vítězství. A Jaroslav Sakala letí daleko. I když tam bojoval s větrem ve vzduchu, byla to veliká dálka. Budeme s napětím čekat na změření. Podívejte se ještě jednou, jak dostával jeden náraz větru za druhým. A už to víme, dolétl na 185 metrů a dostává se samozřejmě na první místo. Tak máme medaily, je to skvělé a budeme jenom s napětím čekat, jakou bude mít hodnotu. Už může být v nejhorším stříbrná. A jenom připomenu, že poslední medaily získal právě v Planici v roce 85 Pavel Ploc bronzovou. Tak teď možná odmávl Pavel Ploc Jaroslava Sakalu. Ne, možná, určitě.